Chtěli jste to? Máte to mít. Level 188. Neboli ta divná budova s oknama. Toto i další videa jsem našel za okny levelu 188 jen díky mým členům. Především pak můžete poděkovat mým fialovým ručičkám. Marku Darkovi, Lili Singerku, Vikingovi, Bazard Studios, Kapsa Danovi, Hydrogen Bond, Studio Wolf, Radovanu Kováčovi, Tondovi, Bramburkovi, DCMC231 a nově také Tereze Kubátové. Díky. Level 188 vypadá jako velká budova s pětiúhelným nádvořím. Respektive jako kdybyste byli na nádvoří a ta budova byla všude kolem vás. Najít na ní můžete 90 až 200 oken, záleží asi jak se ta budova vyspí nebo já nevím. Každopádně ty okna se na tom domě tak jako různě objevujou a zase mizej. A vlastně to nejsou tak úplně okna, protože za něma nejsou žádný pokoje. Většinou, když se do tohohle okna podíváte, tak neuvidíte nic, protože je zatažený. Ale občas můžete z prostoru jakoby za tím oknem spatřit světlo a někoho, kdo tam stojí. Vidíte jen obrys, jen siluetu. Postavy, co na vás ukazuje a něco vám šeptá. Nicméně to poslední, co byste měli udělat, je jít za ní, protože jak už jsem říkal, nejsou to okna. Žádných z těch oken není okno. Je to Entita 2 okna. Ten název je zavádějící, ale není to okno. Pokud byste chtěli, abych o téhle entitě udělal samostatný video, tak napište dolů do komentářů mám okno. Nicméně teď vám musí stačit, že byste se od oken v uvozovkách v levelu 188, respektive raději od všech oken v backrooms měli držet dál. Jak už jsem řekl, za zdmi té budovy, která je kolem vás, nejsou žádný pokoje. Každopádně on vlastně nikdo neví, co je za tou zdí, jestli tam vůbec něco je tam nějaký prostor, nebo se ty zdi do všech směrů táhnou do nekonečna? Nevíme. Nikdo neví. Pokud vás napadla otázka, OK, tak kolem sebe vidím zdi s falešnýma oknama, pode mnou je nějaký dvorek nebo co, ale co je nade mnou? Je tam strop nebo co? No, vlastně tam není nic. Respektive je tam obloha, která je vlastně nekonečná temnota. Ačkoliv jeden člověk tvrdil, že byl v levelu 188 a z toho nádvoří nad sebou neviděl jen tu nekonečnou temnotu, ale prý viděl level 24. Což pokud nevíte, tak level 24 je level podobný měsíci, takže předpokládám, že nad sebou viděl měsíc. Mimochodem ten level 24 je celkem zajímavý, protože když se do něj dostanete, tak zjistíte, že jste na obřím modelu, plastovým modelu měsíce, a že jsou k němu drátkem připojený další tělesa naší sluneční soustavy. Takže jste vlastně na jednom velkým obřím modelu naší sluneční soustavy. Fandom Wiki level 24 je trošku jiný, tam pokud si to dobře pamatuju, tak to je vyloženě kopie našeho měsíce, ze kterého je dokonce vidět naše Země a Slunce, ačkoliv si nemyslím, že je to naše Země a Slunce, jen něco, co tak vypadá. Pokud byste o tomhle levelu chtěli vědět víc, tak mi dolů do komentářů napište já jsem měsíčník. Nicméně zpátky k levelu 188. Když už jsme mluvili o tom nádvoří, tak to, co na první pohled vypadá jako tráva, je ve skutečnosti druh mechu, který prorůstá betonovou podlahou. Sice nevím, k čemu vám ta informace bude, ale je to tak. Na jedné ze zdí někde po straně, předpokládám, že na té straně, která není vidět na fotce, tak vede několik trubek, ze kterých vytéká tekutina. Ale jak už jsem říkal několikrát, taky tady platí, rozhodně tu tekutinu nepijte. Nevím, co to je, ale to je další důvod, proč ji nepít. Mimochodem, možná jste si všimli toho dřevěného kruhu uprostřed. Podle některých hypotéz jsou to padací dveře, kterými se můžete propadnout do jiný úrovně. Nicméně zatím to nikdo neotestoval, nebo se minimálně z testování nevrátil. Na úrovni se nenachází žádné základy nebo komunity a jedinou známou entitou, na kterou to narazíte, jsou všude přítomná okna. Takže už zbývá jenom zmínit, jak se do levelu 188 dostat a vypadá to, že existuje jen jeden jediný způsob. A to je použít okno v hubu. Jednoduše občas se stane, že se v hubu místo dveří otevře okno. A to může vést sem. Ale nemusí. Tenhle způsob je popravdě docela nebezpečný, obzvlášť pokud na vás z toho okna někdo čumí. Nebo z toho okna vypadávají konfety. Popravdě ta šance, že v hubu narazíte na okno, který vás nezabije, ale dostane vás do levelu 188, je fakt malá. Jakože fakt malá.
Nicméně, co mě zaujalo, je to, že je prý jediná možnost, jak se dostat z levelu 188 to, že se vrátíte tím samým oknem, jakým jste se sem dostali. Ale počkat, nemělo by vás to okno vrátit tam, odkud jste přišli? To znamená hub? Ale nezmiňovali v tom článku o hubu, že jakmile ho jednou opustíte, už se nemůžete vrátit? Je tohle výjimka? Nebo vás to okno jednoduše nevrátí do hubu, ale do nějakého náhodného levelu? Tolik otázek. Každopádně tak jako tak, tahle ta šance je docela malá, protože většinou se to okno za váma hned po tom, co se dostanete do levelu 188, zavře. No a pak už vám nezbývá, než vyzkoušet tu hypotézu o padacích dveřích uprostřed nádvoří, anebo se už navěky vyhýbat oknům, protože všechny z nich jsou past. Pokud z nich nevypadávají konfety, pak k ním můžete bezpečně přistoupit a projít jimi na tu nejúžasnější party ze všech. No a to by bylo k levelu 188 všechno, kdyby ale neexistovala fandom wiki, protože její verze se mírně liší. Ve fandom verzi levelu 188 je méně entit a ne každé okno je tak nebezpečné. Některé jsou taky zatažené, ale některými je vidět dovnitř. Nicméně neuvidíte za nimi nic, co byste předpokládali, žádný pokoj nebo něco podobného. Naopak uvidíte nějaké nejspíš vzdálené místo, a to za každým oknem jiné. Zajímavé ale je, že to není to, co za těmi okny ve skutečnosti je. Protože v téhleté verzi se do té budovy jde dostat. Někde na boku toho nádvoří je schodiště, kterým se můžete dostat do chodeb na celkem 5 patrech. Ty chodby se celkem logicky točejí kolem dokola podél celé té budovy a dostanete se jimi právě ke všem pokojům, které se nacházejí za všemi těmi okny. Když přijdete k pokoji, jehož okno je zatemněné, to znamená, že do něj není vidět zvenčí, tak vám nic nezabrání v tom, abyste do toho pokoje vstoupili. A nestane se nic zvláštního, prostě jen vejdete do celkem běžného hotelového pokoje. Když ale přijdete k pokoji, do kterého je zvenku vidět, a je za jeho okny vidět to zvláštní místo, kde si někde, tak ty dveře prostě neotevřete. Můžete se snažit sebe víc, zkoušeli to. Násilně, nenásilně, nic nefungovalo. Prostě dveře do pokoje, do kterého je vidět zvenčí, nejdou otevřít. A nikdo ani neví, co by se stalo, kdyby se vám to nějakým způsobem podařilo a vy jste do takového pokoje vstoupili. Stejně jako se neví, co se stane, když vyjdete do pokoje, do kterého není vidět. Jsou tam zatažené závěsy nebo rolety nebo něco podobného. A vy ty rolety nebo závěsy roztáhnete, aby do toho pokoje zvenčí bylo vidět. Kdokoliv to zkusil, tak zmizel. Takže nemohl popsat, co se potom stalo uvnitř toho pokoje. Nicméně ti, co tuhletu věc sledovali zvenčí, tak popisovali, že se to okno najednou změnilo a místo zatemněného okna se objevilo roztažené okno a za ním nebyl pokoj, ale další lokace, kdo ví kde. Takže celkem sranda. Co se týče základna komunit, tak ani v téhleté verzi žádné nejsou. No a co se týče entit, tak jsou to samozřejmě okna. To znamená, že některé ty okna nejsou zatažený a vidíte za nima světlo a entitu, co na vás mává, ukazuje a láká vás k sobě. Opět platí, nedělejte to. Nicméně v téhleté verzi levelu 188 je ještě jedna entita. Periferálové. Narazit na ně můžete právě jenom ve fandom verzi levelu 188, a to jak venku, tak i uvnitř komplexu. Jak už název napovídá, jsou to bytosti, které nikdy neuvidíte napřímo. Vždycky jenom v periférním vidění někde v koutku oka. Prostě tak stojíte a říkáte si, tyjo, tady je tak prázdno. A najednou v koutku oka někdo stojí. Ale když se tam podíváte, napřímo, nic. Ale najednou zase v koutku oka někdo stojí. A zase se podíváte napřímo a zase nic. A zase v koutku oka někdo stojí. No a zase nic, asi jako chápete. Většinou se objeví jen jedna entita, jeden periferál. Nicméně existují hlášení o tom, že jich někdo viděl víc. Kolik měl sobě alkoholu, nevíme. Nicméně periferálové se nezdají být nebezpeční, maximálně vám způsobí mírnou paranoju, protože někdo je v koutku oka. To vám trochu podsuchá nervy. Co se týče vstupu, tak do téhle verze levelu 188 můžete taky vstoupit pomocí okna, které se objeví v hubu. Nicméně podle fandom wiki se tohle okno může občas objevit i v levelu 0. Nicméně stále platí opatrně, nemusí to být okno, který vede do levelu 188. Nemusí to být okno vůbec.
Z nějakého důvodu se do levelu 188 podle fandom wiki můžete dostat i tím, že ve výtahu 9 v levelu absolutní nekonečno ničeho noclipnete. Absolutní nekonečno ničeho. Level, o kterým nejsou žádné informace, původní stránka je očividně smazaná, existuje o něm jenom jedno video v japonštině, který jsem se snažil přeložit a zjistil jsem jen, že to je nekonečný level s výtahama, který jezdí dlouho. A když se chcete dostat na nějaký konkrétní místo, tak občas musíte mezi těma výtahama přistupovat. A ne, než to někdo napíše, není to to samý jako level nekonečno. Je to jiný level. Očividně už smazaný. Možná z dobrýho důvodu. No a ven se dostanete i podle fandom wiki tím, že se vrátíte tím oknem, kterým jste se sem dostali. A nebo, a to je jenom ve fandom wiki, použijete jedno z oken, kterým je vidět do jiných krajin. Ačkoliv to se teda nedoporučuje, protože kdo ví, kam to vede, kdo ví, kam se dostanete a je tam vzduch, nikdo neví. Každopádně prolíst takovým oknem je očividně taky možnost. Jestli dobrá, to je věc jiná. No a teď taková zajímavost. Já vím, že jste tenhle ten level chtěli docela dlouho, protože ta fotka, která se u něj objevuje, je vizuálně strašně zajímavá. Působí jako z nějakého jiného světa. No vtipný je, že ta fotka zachycuje skutečné místo, ale nezachycuje místo v Backrooms. Zachycuje hotel Holiday Inn u terminálu 4 na londýnském letišti Heathrow. Nevěříte? Tady můžete vidět několik fotek, na kterých ten prostor už nevypadá tak liminálně a backroomovsky. Takže tenhle level je vlastně postavený na fotografii skutečného místa. Ačkoliv mi samozřejmě můžete oponovat tím, že co když je v Backrooms verze tohohle místa. Jo, protože když tam můžou být ty podivný kanceláře, hotely a tak, proč by tam nemohla být tahle ta věc? Beru, dostali jste mě, možná je to skutečný. Mimochodem tohle, co vidíte, je nejspíš nějaký vnitřní prostor, nějaká hala, nevím, těžko říct. Chtěli byste se ubytovat v takovémhle hotelu? Každopádně tohle bude pro dnešek všechno. Zdravím lidi na premiéře, jste nejlepší. Hoďte si srdíčka do chatu, mám vás rád. Nicméně moc to nepřehánějte s těma srdíčkama, jinak vás YouTube zachytí jako spam. Takže jich tam hoďte jen pár. Každopádně samozřejmě zdravím i ty, kteří video vidí až zpětně, i vy jste úžasní. Trochu méně než lidi na premiéře, ale pořád hodně úžasní. A pokud byste mě kdokoliv chtěli jakkoliv podpořit, tak můžete pomocí třeba zakoupení členství, ať už sobě nebo někomu jinému. No a pokud nemáte peníze, ať už na členství nebo donate, tak se nic neděje. Já se nezlobím samozřejmě, není to vaše povinnost mi cokoliv platit. Mně bude stačit jenom to, když se na moje videa budete dívat, budete jim dávat like nebo napíšete komentář. I to totiž strašně pomáhá. Každopádně mějte se krásně, užívejte prázdniny a další video v neděli. Tak dobrou noc.